Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medoed a vítejte u jubilejních šestých Medoedových retardovaných cen, ve kterých se podíváme na nejlepší filmy předchozího roku, čili roku 2022. No a máme tu opět spousty kategorií, spoustu skvělých filmů, tenhle rok byl opravdu extrémně bohatý na zajímavý snímky a začněme tedy od nejlepšího vánočního filmu. A nominované jsou tu dvě záležitosti, jednak Violent Night, což je takovej akční komediální snímek s Davidem Harbourem, který ho možná znáte ze Stranger Things, který zkrátka obrací jak trošku na hlavu to, co vlastně pokládáte za vánoční film, když tu Santa zachraňuje jistou rodinu, kterou ohrožují prostě lidi se zbraněma. A ta rodina sama o sobě není úplně, řekněme, příkladem velmi kvalitní rodiny, nebo jak to říct. A je tu zkrátka spousta zajímavých vtipných momentů, solidní akce a dohromady je to prostě velice zábavná taškařice, kterou bych celku doporučil. A dál tenhle film nominujeme taky, je to Spirited, což je s Willem Ferrellem, taková muzikálová záležitost, která se v podstatě točí na takém stejném mustru jako ta povídka o Charlese Dickense, kdy máme prostě týpka, který usne a následně ho navštíví duch minulých svátků a budoucích svátků a současných svátků. Vánoční povídka, nebo nějak tak se to jmenuje, teď mi to hrozně vypadlo z hlavy. Kromě Willa Ferrella tu najdeme taky Ryana Reynoldse, oba hrajou ty postavy jako vždycky, je to muzikál a zkrátka ty emoce v tom funguje, tam pár docela vtipných momentů, je to celkem milý, je to celkem vánoční a já jsem si myslel, že to bude hrozná kravina, ale ve finále jsem si to vcelku užil, není to úplně nejlepší film na světě, čili jak hádám tušíte, cenu nakonec vyhrává snímek Violent Night. Nicméně, chtěl jsem Spirited aspoň tak trochu zmínit, protože vím, že spoustu lidí to odepsalo kvůli tomu, že Ryan Reynolds zase hraje Ryana Reynoldse. A ano, je to tak, čili pokud vás tenhle herec už tak trochu štve, tak se na to asi nedívejte. Nicméně, jinak si myslím, že to stojí tak trochu za pozornost, pokud máte rádi muzikály, takový vtipný taškařice, tadyhle ten starý vánoční příběh a tak dál, tak dál. Teď přejdeme k té řadě divných kategorií, kvůli kterým je tady možná spousta z vás. První z nich, nejlepší, extrémně divný, ale chce experimentální, nevím přesně jaký film. A tuto cenu získává a jediným nominovaným je snímek Marcel The Seashell with Shoes On. Což je prostě film, ve kterým sledujeme vlastně režiséra tohle z toho filmu, který to původně vytvořil jako sérii YouTube videí a následně ho oslovili, jestli by neměl námět na celovečerní snímek a on řekl, že ano, a tak vzniknul tenhle ten film. Čili ten se stěhuje po rozvodu do Airbnb, ve kterým naráží na podivnou oživlou mušličku v botách, která se jmenuje Marcel a my následně sledujeme Marcelův život, který on vlastně dokumentuje. No a Marcel má poměrně strastiplný a smutný život, protože přišel o svoji rodinu a my tady sledujeme tak trošku vyšetřování, to pátrání po téhle rodině, ale i hodně jeho běžný život. Dohromady nemůžu než tady tak trošku zahrát Torena a říct, že tenhle ten film má prostě strašný srdíčko a ty emoce v něm opravdu hodně fungujou a je to strašně milý a příjemný na sledování. Samozřejmě to určitě nebude pro každýho, ale pokud se chcete prostě podívat na něco, co vám zlepší náladu, co je taky milý a příjemný a v čem je extrémně roztomilá mušle, ať už to zní jak chce divně, tak Marcel Mušlička v botách je 100% film pro vás. Dál, nejlepší film podle pověsti. Já myslím, že kdo sleduje můj kanál, tak asi tuší, že jediným nominovaným a vítězem se stává film Severan. Což je teda taková variace na Hamleta. Ona teda, Hamlet původně vychází z téhle severské pověsti, ale na tom dohromady nezáleží. Je to celý takový koloběh inspirace, který tady probíhal. A je to zkrátka, jak jsem řekl ve své recenzi, podle mě jeden z těch nejpřístupnějších artových filmů. Tadyhle opravdu máme takový to vyprávění pomocí obrazu, spoustu metafor a tyhle ty záležitosti, ale zároveň je tu docela slušná brutální akce a prostě momenty, který určitě něco dají i člověku, který obvykle nerad hledá ve filmech víc, než se skrývá třeba úplně na povrchu. Pokud máte rádi filmy, vikingy, v podstatě
celkově, pokud máte rádi historický filmy, přesně tohle to není tak úplně historicky přesný, je to víc o těch pověstech, znázorňují tady hodně, jak vikingové tehdy třeba vnímali ten svět, je to taková vágní magie, který vlastně až do konce filmu nevíme, jestli vlastně existuje nebo ne, ale rozhodně je to prostě velice zajímavý dílo, jak tím pojetím, tak tím celkovým příběhem. Hamlet je přece jenom velká klasika, že ano. A zkrátka doporučil bych vám, abyste se na to podívali, abyste tomu aspoň dali šanci, podle mě jeden z nejlepších filmů tohle z toho roku. Pokračujeme k nejchutnějšímu filmu roku, kde jsem nominoval a tím pádem i cenu vyhrává film Menu, což je takový extrémně zvláštní thriller z prvky komedie, dramatu a tak dál. Ale rozhodně to není moc horor, což je možná věc, která tomuhle tomu snímku tak trošku podráží nohy. Protože ono se to tak trošku prezentovalo na ČSFD, to je taky v těch žánrech, který tenhle ten film vlastně je. A ne, že by tu nebyly určitý hororový prvky, takže já se s tím nechci tak úplně hádat. Nicméně tohle to prostě není tak úplně snímek, který by člověka uspokojil, když se chce podívat na pořádný horor. Sledujeme tady Anya Taylor-Joy a Ralpha Fiennese, který... Možná znáte, Anya Taylor-Joy hrála i v Severanovi, moje oblíbenkyně současná. A Ralpha možná znáte z těch X-menů, že jo? Tam hrál Beasta v těch nových X-mech, prvních třídách a tak podobně. Každopádně v tomhle tom filmu tyhle ty dva spolu jedou na opuštěný ostrov, kde je šílený, ale on teda není tak úplně, no vlastně od začátku je prezentovaný jako jak trochu šíleně geniální kuchař, který prostě tady si otevřel svoji vlastní restauraci na odlehlém ostrově a tam za strašný peníze servíruje ty nejlepší speciality. Ale tenhle večer bude speciální a to z mnoha důvodů a nejenom kvůli jídlu. No a zkrátka ve finále samozřejmě se tu začnou odehrávat věci, které nebyly tak úplně na tom původním menu, jako třeba, že se začnou jistým způsobem nahánět po lesích samotný hosté a tak dál, tak dál. To jsou věci, které vidíte v traileru a já bych vám nechtěl tak úplně vyspoilerovat průběh tohle z toho filmu, ale zkrátka ano, děje se tady jakási lehce temnější, lehce konspirační záležitost od majitelů téhle restaurace. Dohromady extrémně zajímavý, inteligentní film, který velice zajímavým způsobem ukazuje například i takový ten vztah různých fanoušků k těm věcem, který obdivujou, a spoustu dalších věcí, které prostě podle mě jsou hrozně moc zajímavý. Máme tu skvělý herecký výkony od Anya Taylor-Joy i Ralpha Fiennese, ale samozřejmě i Nicolase Holta, který tu vlastně hraje toho hlavního šéfkuchaře. Dohromady zajímavý snímek, jaký se moc často nevidí a který byste určitě měli zkusit tak nějak zkouknout. Dál, nejlepší film odehrávající se ve vlaku. No a nominovaný jediný a cenu získává film Bullet Train, což je velmi zajímavá a zábavná záležitost, ve který sledujeme Breda Pitta jakožto zabijáka, který ale momentálně nemá tak úplně zabijácký úkol, má ochránit jistý kufřík a s ním se dostává do vlaku, aby ho zkrátka doručil na místo určení a samozřejmě po tom kufříku jde hromada různých dalších zabijáků, lidí a tak dál. A to vyvrcholí prostě v obřím střetu, který se odehrává napříč tímhle s tím vlakem. Je to velice zajímavé zasazení samozřejmě, ten vlak. Celkově ten film je extrémně dobře natočený a opravdu se jim povedlo udělat různý sekce toho vlaku a vagóny tak, aby to nepůsobilo nudně, takže se tu poměrně hodně mění ty lokace. Plus do toho samozřejmě je tu ten adrenalin z toho, že celou dobu se ten vlak řítí, občas zastaví na nějakých zastávkách, takže různý lidi můžou třeba vystoupit nebo přistoupit a tak dál. A do toho je tu takový větší téma nějaký osudovosti a štěstí, který teda je souvislý hlavně s tím Bradem Pittem a jeho postavou vlastně Berušky, protože on má strašnou smůlu a v tomhle filmu vidíme, jak se mu tahle ta smůla tak nějak jako občas třeba i trošku vyplatí, nebo jak prostě funguje tadyhle ta zvláštní osudovost, která provází tenhle ten film. Dohromady je to prostě určitě jeden z těch zajímavějších akčních filmů, který můžou člověku nabídnout něco víc než jenom líbivou akci a tak dál. Jsou to docela zajímavé postavy, je to dobře zahraný, akce je neuvěřitelně zajímavá a celkově je to prostě velice svěží, zábavný film, který není úplně přehnaně dlouhej, na konci to trošku přestřelej, ale to podle mě zase tak moc nevadí, je to prostě zábavná věc. Dál přejdeme k nejlepšímu filmu z obchodu s obleky, což je film Outfit, který teda vyhrává tuhle cenu a je jediným nominovaným. No a Outfit je film, který teda se odehrává v obchodu s obleky, kde zkrátka se schází přes noc nejrůznější gangstři.
A upřímně mě hodně zklamal konec tohle z toho filmu, ale stejně je to prostě konverzační, taková dramatická záležitost, která podle mě v dnešní době prostě už moc nevzniká. Z toho důvodu bych chtěl zmínit tuhle tu jakoby gangsterku, která mi prostě připomíná spoustu spíš starších filmů, já nevím, teď se nespomenu nic jiného než třeba 12 rozněvaných mužů, což není moc gangsterka, ale to konverzačně odehrává se to v jedné místnosti a já mám prostě respekt hrozný k těm filmům, který dokážu jako z mála udělat opravdu hodně. A jeden z těchhle z těch filmů je určitě i Outfit. Přestože teda se mi hodně nelíbilo, co se děje na konci a ten film to dost sráží, tak mám pocit, že by bylo asi fajn na tenhle ten film upozornit, protože zkrátka jsou tu dobrý herecký výkony, je tu chytře vybudovaná zápletka, přestože je to poměrně předvídatelný, tak je zajímavý sledovat ty konverzace, nikdy si nejste úplně na 100% jistý, kam to vede, přestože určitě máte vaše podezření a ono se pravděpodobně potvrdí, ale zkrátka je to vzácný film a z toho důvodu jsem ho chtěl zařadit do tohle z toho top tenu. Dál poslední divná kategorie, hádám, nejlepší vtipná detektivka, kde máme dva nominované. Vraťme se trošku do toho cenového módu oscarového, ano. Jednak Vraždu v Londýně, což je extrémně vtipná záležitost, kterou můžete skouknout na Disney+, kde se hodně pracuje s takovými těmi metaprvky. Jsou tu spousty odkazů na různý jiný detektivky, ale nebije to tak úplně do očí, jako se to děje často v jiných moderních filmech nebo v Marvelovkách a tak dál. Prostě tu člověk třeba řekne, o, co když to udělali všichni, což je jasná narážka na Vraždu v Orient Expressu, ale zároveň reálná teorie, která se dá aplikovat na situaci nebo na tu vraždu, která nastává v tomhle tom filmu. A ano, máme tu prostě i trošku víc meta záležitosti, jako když nám na začátku vyloženě oběť té vraždy, jakož to vypravěč říká, jak vždycky umře ten nejnesympatičtější charakter a následně je sám zavražděn a on teda je dost nesympatický na tom začátku, tak to je trošku víc meta, ale ten film si zkrátka poměrně dost hraje s tím vyprávěním jako takovým a humor tu podle mě taky funguje absolutně skvěle. Do toho tu máme hlavní duo detektiva, standardní vlastně takový postavy, který už je starší, prošel si spoustou případů a mladou nadšenou kolegyni, která neví přesně, jak to chodí, ale je hodně snaživá a ty jsou dohromady prostě taky absolutně skvělí. Sam Rockwell a Saoirse Ronan zahráli tyhle ty role opravdu skvělým způsobem a zkrátka je to neuvěřitelně zábavná jízda, která opět tak trošku uklouzne na konci, kdy se opravdu hodně snaží, aby to nebylo jako všechny ostatní detektivky, ale podle mě je tohle to uklouznutí relativně malý a už člověku nemůže moc zkazit fakt, že prostě si celý tenhle ten film až do téhle doby v celku dost užíval, nebo tak to bylo aspoň u mě. A navíc to má jenom hodinu a půl, což je prostě velice příjemná stopáž v době, kdy spoustu filmů je podle mýho názoru tak trochu zbytečně dlouhých, takže tady to tempo je opravdu hodně utažený až na samotnou dřeň, což se mi hodně líbilo. Dál druhý nominovaný je tedy Glass Onion, což je nejnovější film od Ryana Johnsona, je to pokračování původního Na nože, a tadyhle to má vlastně nějaký v titulu Na nože, až potom je to Skleněná cibule, Glass Onion prostě. Čili ano, pan LeBlanc se vrací, aby vyšetřil další případ a tentokrát jde o excentrického milionáře, nebo miliardáře, není to jedno, na ostrově, kde se schází nějací jeho přátelé a prostě začnou se tady dít nějaký vraždy a tak dál a tak dál. A Glass Onion je pro mě docela dost zábavný film, já jsem na to teda nedělal recenzi, takže hádám, že tohle poprvé, co ode mě tohle to slyšíte, pokud nechodíte na streamy samozřejmě. A já proti tomu filmu nic nemám, ale podle mě je to trošku slabší než původní Na nože. Je tu zábavná zápletka, kdy vlastně od začátku víte, kdo to udělal, ale nejste si úplně jistý, co. Ale dozvíte se vlastně až to, co se vlastně stalo až v průběhu toho filmu, což je určitě zajímavý koncept. Ale pro mě je to tak trošku levný v první řadě, díky tomu, že ano, takhle se dá zajistit, že to člověk teda nepředpovídá tak úplně, nicméně nezdá se mi to tak úplně fair k tomu divákovi na jednu stranu, ale zároveň prostě to množství excentrických milionářů, který tady jsou a hrajou docela slavný lidi jako Dave Bautista, tak zkrátka
bylo to příjemný, bylo to zábavný, ale na mě to možná místy bylo až trošku moc, speciálně co se týká různých náhodných kamejí, občas mi přijde, že ty vtipy trošku podrážejí nohy tomuhle z tomu filmu a prostě se snaží být až moc vtipnej, namísto toho, aby se snažil být teda víc detektivní, anebo se třeba i položil trošku do toho dramatu. A z toho důvodu já dávám tuhle tu cenu Vraždě v Londýně, takže pokud máte rádi Na nože, nebo Glass Onion, nebo Vraždu v Orient Expressu a všechny tyhle ty whodunit filmy, podle mě byste se opravdu na Vraždu v Londýně měli podívat. Pokračujeme k nejlepším efektům a nominovaní jsou Avatar, což mám si představovat Avatara, jsou to modrý týpci z planety Pandora, nejlepší efekty celkově, obecně, ale máme tu další nominovaný, Top Gun Maverick, který hrdě nese pochodeň praktických efektů dál, dopředu prostě. Což je cool, protože v dnešní době skoro všude je jenom digitální bordel, ale Tom Cruise si dělá svoje vlastní prostě kaskadérský kousky, tady v tom filmu použili opravdový letadla a tak dál, což si podle mě určitě zaslouží obří respekt od všech, ale come on, tohle se nedá dát nikomu jinému než Avataru, který posunul to, jak se natáčí pod vodou, vytvořili úplně nový animace vody a celkově zkrátka Pandora i Navi a celkově tohle to všechno nikdy v životě nevypadalo líp, což bude nejspíš pravda až do Avatara 3 a potom to zase bude pravda až do Avatara 4, protože James Cameron prostě takhle funguje. On neustále tahá z prdele úplně nový nejlepší efekty na světě. No, co k tomu říct? Přejdeme tedy k další kategorii. Nejlepší blockbuster. No a tady už to máme docela nabitý. Opět tu máme Top Gun, což je film jakoby vypadl ze starých dobrých devadesátek. Máme tu relativně jednoduchý děj, ve kterém prostě lidi trénujou, aby mohli splnit nějakou misi na konci. Máme tu starýho pilota, který se musí vrátit do školy. Máme tu jeho nějaký křivdy z minulosti, který se vrací v podobě Gooseova syna a takovýhle záležitosti. Top Gun, podle mě absolutně úžasný film, který má úplně perfektní tempo, možná lehce rozvláčnou romanci, ale to je tak jediná věc, kterou bych na tom mohl kritizovat, nebo rozvláčnou. Ona je možná prostě celkem tak trošku zbytečná v tom filmu. Ale jinak, ta chemie mezi postavama, novej tým, všechno tady podle mě funguje úplně na jedničku, efekty jsou dost dobrý, vlastně dokonalý, protože jsou úplně praktický, takže tam opravdu není nějak vidět, že by něco bylo falešný a prostě skvělá záležitost. Dál tu máme samozřejmě Avatara, což je film, který je hodně o ekologii a prostě vracíme se po letech na Pandoru, Jake se opět musí postavit lidem, kteří jdou zpustošit jeho nový domovský svět, nebo jak to říct, a tentokrát teda hledá pomoc u Navi, který jsou prostě z té vodní části Pandory a je to hrozně milý, je to hrozně pěkně vypadající, ale postavy jsou možná zase jednou trošku plošší, stejně jako v prvním dílu, což dává smysl, ono to chce rozvinout potom v budoucnosti samozřejmě další filmy a tady musíme tak nějak poskládat ty základní stavební kameny a tak dál. Čili Avatar, hodně taky skvělá záležitost a určitě si zaslouží obří chválu, ale přejdeme k dalšímu filmu, kterým je The Batman, který upřímně nevím, jestli tak úplně spadá do žánru blockbusteru, protože je to taková temná DC noirová záležitost a nejsou tu nějaký úplně velkolepý efekty. Ten film stál docela dost peněz, takže hádám, že sem zapadá. Je to nový pojetí Batmana, který je, já nevím, něco mezi vším, co jsme viděli v podstatě v minulosti, nebo spíš něco mezi Bartnem a Nolanem. Nepleťme, hádám do toho tak úplně Zacka Snydera. A ten film je extrémně zajímavě udělaný, co se vizuálu týká, ale prostě akorát jsem ho nechtěl dávat do efektů, protože tu těch efektů zase tak moc není. Co se týká děje, tak podle mě to funguje úplně perfektně. Probíhá tu hon na hádankáře, který prostě vraždí různý relativně vysoce postavený lidi v Gothamu a Batman se snaží přijít na to, jak je mezi nimi pojítko a tak dál. A díky tomu začne se nějakým způsobem bavit s kočičí ženou, čili tu máme takovou tu osudovou romanci mezi nimi, která vždycky byla v komiksech. Takovej ten budou spolu něco mít, nebudou spolu něco mít vztah, který je podle mě taky dobrý a funguje skvěle v tomhle tom filmu. Na konci se to trošku rozjíždí, to finále je možná až trošku přehnaně velký na to, co se ten film snažil vlastně až do té doby bejt, ale ve finále to podle mě dává dobrou zprávu ohledně Batmana jako takovýho, toho, jak se bude muset změnit v budoucnu, takže nemám s tím finále možná tak velký problém jako spoustu jiných lidí a za mě tenhle ten film byl prostě absolutně boží. Vlastně všechny tři tyhle ty filmy byly absolutně boží. Nicméně chtěl bych tu cenu dát Top Gunu
Maverick. Protože je to prostě film, který pro mě osobně tak trošku vrací zpátky to, co jsem vždycky za blockbuster považoval. Ten zábavnější snímek, který má rychlejší tempo, který je velkolepej, ale ne zbytečně, a který prostě funguje jak na těch menších osobních úrovních, tak na těch větších, ale je prostě jednoduchý, je zábavný a nesnaží se člověku nutně předat milion extra věcí, být hluboký a tak podobně, což spoustu jiných filmů v poslední době dělá. A já si nemyslím, že je to vždycky na škodu, ale prostě občas je fajn se vrátit k těm základům. A to podle mě přesně Top Gun Maverick udělal a z toho důvodu ten film absolutně miluju. Přejdeme k nejlepší komiksovce. Hádám, že už tušíte, co vyhrává, nicméně nominujme si toho Batmana a upřímně ani nevím, co bych si k němu nominoval dál, protože Marvel tenhle rok sere, co může víceméně, čili hádám Werewolf by Night a vánoční speciál Guardianu, nebo já nevím, dá se to vůbec počítat, jinak vánoční speciál bych mohl nominovat i do těch vánočních filmů, hádám. Ale to jsou jenom takový hodinový kokotinky na Disney+, takže se podle mě ani nepočítají. Čili ano, The Batman získává tuto cenu. Robert Pattinson podle mě opravdu zaválel v téhle roli a celkově Matt Reevesova vize pro Batmana podle mě funguje úplně skvěle. Zoe Kravitz jsem měl taky rád jako Catwoman a o čem bych ještě mohl mluvit? Colin Farrell jako Penguin, to je něco jak neuvěřitelného. Ten Batmobile, jak auto z pekla. Opravdu se těším na všechno, co se bude dít kolem tohle z toho Batman verza, ze kterého by teda měly vznikat teďkon ještě nějaký seriál, jako třeba ten The Penguin a nějaký další záležitosti. Takže to bude podle mě ještě určitě zajímavý a jsem na to rozhodně zvědavej. Přejdeme na nejlepší animák, kde máme dva nominovaný, jedna Kocoura v botách, druhý díl, který byl nedávno v kinech, čekali jsme na to skoro stejně dlouho jak na Avatar a sakra, úplně stejně se to vyplatilo. Neuvěřitelný příběh úspěchu DreamWorks, kdy oni prostě představili druhý díl k relativně nenápadnému filmu, který nebyl až tak zajímavý pro spoustu lidí. Nicméně ve finále se z toho vyklubala jedna z nejzajímavějších věcí tohohle nebo minulýho roku, ono to vyšlo tak na přelomu. A Kocour v botách se prostě neuvěřitelně poved, máme tu spoustu vedlejších postav, který skvěle fungují, zlýho záporáka jednoho, který je prostě reálně jenom zlej, což je taková ta věc, která mi taky občas chybí v novějších filmech, se pořád snaží dávat záporákům spoustu vrstev, odůvodnit jejich činy a tak dál. Jednou za čas je zábava mít někoho, kdo je prostě zlej, protože je zlej a je vidět, že si to užívá a nikdy se nenapraví a přesně to máme v tomhle tom filmu. Ale kromě tohohle z toho záporáka je tu i záporák, nebo spíš skupinka záporáků, který v sobě mají něco víc, který mají nějaký větší motivace a který jsou v jádru tak trochu hodný. A kromě nich je tu i záporák, který je vlastně morálně tak trochu neutrální, ale přehnaně kurva hrozivej a fakt skvělej a vždycky, když jsem slyšel pískání toho vlka, tak mi přijela úplně husina po zádech, o můj bože. Kromě toho je tu Kocour v botách, samozřejmě skvěle namluvený Antonio Banderasem, který tu odhaluje nějaký svoje slabší stránky, strachy a další věci a vztahy z minulosti, tyhle ty věci. A kromě nich je tu úplně vynikající vedlejší charakter, prostě neuvěřitelně šikanovanýho pejska, který je hrozně roztomilej a skrytě moudrej a tak podobně a působil na začátku jako, že bude asi trošku moc a že ho člověk nebude mít rád, ale reálně z něj vylezla jedna z mých nejoblíbenějších postav a emocionální jádro celého filmu. Tenhle to prostě překvapilo. A navíc je tu animace, která není úplně standardní, co se týká prostě nejrůznějších normálně animovaných filmů, kdy vlastně všechno vypadá jako Pixar v poslední době, tak tadyhle to má takový svůj vzhled, který funguje docela dobře, má to trošku nižší FPS občas v té akci, ale zkrátka super animák pro děti i dospělí, který je tak trošku víc edgy než spousta těch normálních pohádek, takže ty dospělí si v tom najdou humor pro ně, což je podle mě vždycky extrémně super. Velice zábavná věc, která taky není přehnaně dlouhá, která má opravdu jako tempo, který jiný filmy můžou jenom závidět. Vynikající záležitost. Dál to máme Pinocchio od Guillermo del Toro, což je stop motion animovaný film. Je to taková temnější verze Disneyho Pinocchia, anebo lehce světlejší verze té původní Pinocchio pohádky, hádám. Každopádně, ať tak nebo tak, válka tady hraje velkou roli, on del Toro si nemůže odpustit, když točí něco, co se tak trochu odehrává za války, aby té válce dal velkou roli, že to on prostě dělá. A je to zkrátka emocionálně extrémně funkční, je to standardní příběh v podstatě,
je, samozřejmě s těma nějakýma temnýma twistama, ale funguje to za mě absolutně na výbornou a ta stop motion animace vypadá prostě nádherně, designy těch figurek jsou absolutně úžasný a koukněte se i na, když tak ty filmy z natáčení nebo takhle, jak dělali tenhle ten film, to je něco neuvěřitelného. A vítězem se stávají oba tyhle ty filmy. Pinocchio dostává cenu za nejlepší animák pro dospělý a Kocour v botách dostává cenu za nejlepší animák pro mladší publikum. To si myslím, že je jediný férový způsob, jak to udělat, protože tyhle filmy jsou možná oba animovaný, ale jsou v podstatě neporovnatelný, co se kvality týká. Jsou oba něco úplně jinýho. Pokračujeme s nejlepším nerealistickým biopikem. Ano, zvláštní kategorie. Máme tu nominovaného jednak Elvise, což je velmi realistický na poměry toho, jaký jsou ty ostatní filmy, nicméně chtěl jsem ho dát aspoň někam, takže přestože úplně nezapadá, jsem ho sem prostě šoupnul. A ano, je to životní příběh Elvise, je to extrémně zajímavě natočený, jediný problém, který s tím filmem mám, je, že zkrátka, jak tu sledujeme docela dlouhý časový úsek, tak prostě místy působilo celý to tempo, že se tak trošku jako zasekaně. Prostě teďkon jsme přešli z toho, jak on začíná hrát a teď jde do války a teďkon se vrací a všechno je tak trošku jinak a musíme se znovu zvykat na různý nějaký postavy, které přišly víceméně do toho děje nebo z něj odešly nebo tak různě. Což mi prostě tak úplně nevyhovovalo, ale jinak extrémně působivě natočený a sestříhaný snímek, který opravdu má vizuálně grády. A co jiného čekat od Baze Luhrmanna, který natočil prostě, já nevím, velkýho Gatsbyho, že jo, a prostě hromadu takových jiných filmů, který prostě vizuálně to vždycky umí prodat, speciálně tuhle tu dobu. Jinak Elvis zahraný Austin Butlerem podle mě taky úplně na jedničku a celkově tenhle ten film je prostě velice příjemný. Pokud se chcete dozvědět něco o Elvisovi, tak určitě vřele doporučuju. Samozřejmě to asi není úplně ten nejlepší zdroj informací, je fajn si ty věci ověřit, pokud je chcete hlásat někde dál v budoucnu, ale je to prostě extrémně zajímavý snímek, zábavný snímek. A jo no, zaslouží si určitě nominaci. Dál tu máme Divnýho Ala, což je film s Danielem Radcliffem, který je extrémně šílený. Je to v podstatě parodie na ostatní biopiky, jsou tu evidentně takový ty momenty, který znáte z jiných filmů, ne úplně přesně, jako ve Scary Movie nebo takhle, ale je to v podstatě tenhle ten level parodie, jenom aby jsme byli tady jako naprosto jasný s tím, co to prostě je, jo. A je to šílený, je to šíleně zábavný, aspoň pro mě. Pokud vám sedne tenhle ten prostě humor, tak podle mě vám neuvěřitelným způsobem sedne tenhle ten film. Je to ta nejlepší věc, kterou jsem viděl, asi ne, to předem přiznávám. Ale zkrátka nechápu, že to má možná tak nízký hodnocení na ČSFD. Přijde mi, že je to prostě skvělá parodie, akorát, že se to možná snažilo prodávat jako něco, co bude trošku realističtější a ne jako něco, co bude až tak šílený, ale ve finále to podle mě funguje úplně úžasným způsobem. A dál to máme Unbearable Weight of Massive Talent, což je film s Nicolasem Cagem, který teda není vlastně vůbec podle nějakých skutečných událostí, ale tváří se jako pipil a vlastně o námětu na tenhle ten film, takže kdo ví, jak to přesně je. Ne, není to podle skutečných událostí samozřejmě. A kromě Nicolase Cage tu hraje Pedro Pascal, který je výstřední milionář, který si najme prostě Nicolase Cage herce, aby s ním strávil nějaký čas na jeho narozeniny a Nicolas Cage v takových finančních trablích a tak podobně a tak přijímá tuhle tu nabídku a to v podstatě sledujeme v tomhle tom filmu, protože z Pedro Pascala se vyklube tak trochu mafián a tak dál a tak dál. Je to zase šílená jízda, která je plná metahumoru, která je plná prostě mluvení o filmech jako takovejch, jako třeba o nejlepším filmu na světě Paddingtonovi 2 a o spoustě dalších prostě takových věcí. Čili pokud máte rádi Nicolase Cage, tak tady najdete spoustu referencí na jeho předchozí kariéru, na jeho filmy od začátku až do relativně nedávných dob a je to určitě jeden z jeho nejsilnějších filmů z posledních let. Já bych upřímně se nebál říct od Skály nebo Obchodníka se smrtí, je tohle to snad nejlepší věc, co vytvořil. Takže jo no, ježiš, měli jsme tu ještě Pick, to se mi taky dost líbilo, ale Unbearable Weight of Massive Talent, určitě věc, která je hodná vaší pozornosti, ať už máte rádi Nicolase Cage nebo ne, ale pokud ho máte rádi, určitě se vám ten film bude líbit o něco víc. A na závěr, Fableman. Jo, Steven Spielberg natočil svůj takový životopis, který není úplně přesný, jsou tam odchylky, ale zároveň je asi přesnější zase než většina těchto filmů, s výjimkou Elvisem možná, nejsem si úplně jistý.
Ale dohromady tohle je extrémně působivým způsobem natočený film, vypadá nádherně, je dlouhej, ale nikdy by mě ani jakoby nenapadlo, když ten film sleduju, že bych nějakou scénu vystříhnul, protože prostě ta kamera se neustále soustředí na nějaký věci, snaží se nám předat informace tím způsobem, jak se pohybuje a tak dál. Čili tohle je jeden z těch dalších filmů, u kterých bych opravdu hájil v podstatě každý jeden záběr jako nutnej. Tenhle ten film evidentně má v sobě prostě strašný srdce. Opět je to tak trošku meta příběh, vypráví nám o té filmařině, o tom, jak prostě se z člověka stane tak nějak režisér, filmař, jak si Steven Spielberg našel tu lásku k filmům a tak dál, tak dál. Taky to hodně samozřejmě vypráví o tom, jak složitý je natočit různý filmy, ale i o jeho rodině, jak byla nestabilní, čím si vlastně procházel, díky tomu vlastně z části i, že jeho hobby nebylo něco cool, jako je hrát fotbal a tak dál. Je to neuvěřitelně úžasný snímek, který prostě, zase jednou musím říct, má to srdíčko, je tam hrozně vidět, že Steven chtěl tenhle ten příběh odvyprávět a já jsem strašně rád, že se mu to povedlo a kvůli tomu si taky zaslouží tuto retardovanou cenu. Pokračujeme k nejlepšímu hororu roku. A nominovaný je film Barbarian, což je taková zajímavá věc, kdy v jednom domě se scházejí dva lidi, který tam vlastně mají jako Airbnb a z toho vzniká taková jako zvláštní, tak trochu děsivá situace, protože jste ubytovaný s někým, koho neznáte na relativně malém místě, ale nakonec se ukáže, že ten strach se skrývá úplně jinde a víc vám nebudu prozrazovat, protože tenhle ten zvrat a ještě další prostě to, co nevíte, je to, díky čemu je tenhle ten film tak neuvěřitelně skvělá relativně experimentální záležitost, minimálně co se týká toho, jak ulevit napětí v hororovém snímku, což je tady podle mě zvládnutý úplně na jedničku, inovativním způsobem, který jsem nikdy předtím neviděl. Barbarian, absolutně úžasný snímek. Dál to máme Nene, což je nejnovější film od Jordana Peeleho, který nám dal například Us, nebo My, a nebo Uteč, což speciálně Uteč se mi hodně líbilo, Us, tam mi to přišlo trošku přehnaný, jako z těch hlediska nějakých těch metafor mi přišlo ten děje prostě úplně postavený na hlavu. A to není ten případ v Nene. Nene je trošku víc přízemnější film, trošku humornější, není to jenom horor. Sledujeme tady prostě lidi z amerického venkova a nejsou to jen tak nějací lidé, jsou to jedni z prvních, vlastně je to rodina nebo potomci prvního herce nebo prvního člověka, co byl kdy natočen na kameru, čili toho žokeje z těch snímků koně. Pokud jste viděli moje video o historii filmu, tak teď víte, o čem mluvím, pokud ne, tak ne. Každopádně Nene je velice zajímavý film, velice zajímavě natočený film, kdy oni udělali opravdu hodně, aby prostě dokázali ukázat tu noční oblohu tak, jak je, a zkrátka já nevím, já vám k tomu zase nechci až tak moc říkat, protože čím víc vám k tomu řeknu, tím horší podle mě pro vás ve finále tenhle ten film bude. Ale dohromady jsou tu skvělý herecký výkony, zajímavá zpráva, která je originální a je to prostě zase jeden z těch hororů, co vám dá něco navíc, zároveň je tu i solidní humor a dohromady to pro mě prostě fungovalo opravdu dobře. Dál tu máme Black Phone, což je takový menší příběh o klukovi, který ho prostě chytí místní únosce dětí, zavře ho do sklepa a on se ho tam tuď následuje. Snaží dostat víceméně. Samozřejmě hrajou v tom roli nějaký duchové v tom jeho útěku z toho sklepa a dohromady je to zajímavý příběh, je to jednoduchý film, ale podle mě na tom není nic špatného a celkově má to prostě dost dobrý tempo, funguje tady to napětí. Z těch filmů, o kterých jsem tady mluvil, je to v podstatě jeden z těch strašidelnějších určitě. A určitě záležitost, kterou prostě pokud jste fandové hororu, tak byste měli vidět. Dál to mám Pearl a X. A tyhle ty filmy bohužel jsou spolu v takovém jednom balíku. X je o lidech, co jedou točit porno a následně jsou prostě na americkém venkově, kde ty dva starý farmáři prostě začnou jedno po druhém v podstatě likvidovat. No a Pearl je příběh vlastně té farmářky z minulosti, kdy se dozvíme, jaký cvaklo v palici. Problém je, že X není špatný film, ale nezaslouží si v zásadě ani nominaci a Pearl je prequel k X a je to lepší film, který by si nominaci zasloužil. Nicméně, vzhledem k tomu, že ty filmy jsou tak trochu balík, protože prostě Pearl se vám bude určitě líbit víc, když jste předtím viděli X, tak o nich musím mluvit jako o obou, oba jsou dost krvaví, oba jsou
nechutný i jiným způsobem, nebo speciálně X je nechutný i jiným způsobem. A zkrátka myslím si, že pro fanoušky hororu stojí za pozornost oba. Pokud nejste fanoušci hororu tak úplně, ale jste ochotný se jednou za čas na nějaký podívat, tak Pearl by pro vás asi byla ta zajímavější věc, bohužel bez X to nebude tak úplně dobrý. Nicméně chtěl jsem o nich mluvit, protože si nejsem jistý, kolik lidí je vidělo, vím, že jsou to relativně podpultovky, čili jo no. Nicméně vítězem se stává určitě snímek Barbarian, který se podle mě neuvěřitelně povedl a který zkrátka přináší opravdu do celkově hororového vyprávění pro mě něco novýho. Dobrý, pokračujeme k nejlepšímu filmu podle skutečné události. Nominovaní jsou 13 životů, což je film o záchraně těch asijských dětí z té jeskyně, hraje v něm Viggo Mortensen, je to úžasně natočený, opravdu to je to docela dlouhý, ale má to spát, je tam jedna sekce, která je podle mě možná trošičku zbytečná, ale dohromady zkrátka to funguje skvěle, ty postavy jsou neuvěřitelně zajímavý, je to natočený působivým způsobem na to, že si tu prostě jedná o potápění ve velice úzkých jeskyních, takže to se točí pochopitelně dost těžko. Čili jo no, na to, s čím tady vlastně museli pracovat, se to podle mě povedlo, dívá se to opravdu na celý problém ze všech možných směrů, neprezentuje to nějaký lidi jako úplně jasný hrdiny a jiný lidi jako špatný, což se tělen z těch filmech taky stává. Je to opravdu takový jemný pohled na celou událost, který podle mě je opravdu dost dobře zvládnutý. A kromě toho tu máme na západní frontě Klid od Netflixu, což je adaptace fakt dobrý knížky, která je pochopitelně horší než ta knížka, možná je horší než některý starý adaptace, ale je to rozhodně působivě natočený, vizuálně krásný, měl jsem to nominovat do efektu, mi ty dochází, srát na to teď už. Každopádně, jo no, není to až tak skvělý, takže tuto cenu rozhodně dostává 13 životů, což opravdu se na to zkuste podívat, je to na Amazonu Prime. No a dál, nejlepší film, co není moc pro mě a nevím kam jinam ho dát. Prvním nominovaným je indický film RRR, což je velice ujetá záležitost, která vychází z jejich nějakých pověstí, bájí a tak dál. A je to zkrátka poměrně šílená bromance dvou týpků, který prostě oba jsou evidentně silnější než normální lidi nebo něco takového, ale zkrátka je to natočený takým tím šíleným indickým způsobem. Já nevím reálně, jestli lidi, který mají ten film rádi a hodnotí ho pozitivně na ČSFD, to dělají z části ironicky nebo ne, ale jo, ve finále je to jako zábavná záležitost a je to extrémně divný, já se musím často smát prostě spoustě těch momentů, Indové mají takový ten zvyk zůstat na nějakých záběrech až moc dlouho, nebo něco zahrát takovým způsobem, že já nevím, mezi těma dvěma týpkama to fakt vypadá jako kdyby každou chvíli měli spolu hupnout do postele prostě, ale jinak jako neříkám nic. Já jsem se bavil u toho filmu, akorát asi ne tak úplně tím způsobem, jakým chtěli ty autoři, abych se bavil, a ta akce je prostě jako kdyby Asylum mělo hodně peněz, to se nedá jinak popsat. Čili RRR, film, kterýmu byste podle mě měli dát šanci, možná, že vás bude bavit ironicky, možná, že neironicky, ale je tu docela velká šance, že aspoň nějakým způsobem se vám to líbit bude. Pokračujeme Lékořicovou pizzou, což je takový netradiční romantický příběh o starší ženě, která začne chodit s mladším klukem a to je v zásadě všechno, já nemám moc rád úplně romance, je to velice funkční romance, jo, ten kluk je vyspělý, jaký businessman, zatímco ta holka tak moc neví, co se životem a prostě zase není tak vyspělá, čili je tam takový zvláštní dívat se prostě na to, když vlastně ten nevyspělý fyzicky, nebo jak to říct, člověk je vlastně ten vyspělejší v tom vztahu, zase ten věkový rozdíl není nic úplně odpornýho, jo, nemusíte se bát, že by tohle to byl nějaký film, co obhajuje pedofily nebo něco takového. Čili Lékořicová pizza, zajímavý snímek, který stojí za zkouknutí, pokud máte romantický filmy, tak určitě, i pokud je rádi nemáte, ale pro mě to tak úplně nebylo. Dál, Víly z Inisherinu, což je takový malý příběh z jednoho irského ostrůvku, kde všichni mluví absolutně perfektním slangem. A sledujeme tu Colina Farrella a Brendana Gleesona, který byli kamarádi a teď už z nějakého důvodu kamarádi nejsou. No a Brendan Gleeson hodně si stojí za tím, že už kamarádi ani nikdy nebudou. Zatímco Colin Farrell se hodně snaží o to, aby dál kamarádi byli. A to je v zásadě celý film.
který má nějaký 2 hodiny, což je trošku možná delší na takovýhle jednoduchý příběh, ale nemůžu říct, že bych se nebavil celou dobu tohle z toho snímku. A za mě je to určitě jako velice zajímavá podívaná, celý to prostředí je úžasný. Točil to Martin McDonagh, což je prostě týpek, který dělal třeba v Brugách, což je film, který je podle mě absolutně úžasný. A tam taky mimochodem máme vlastně tu samou hlavní dvojici v těch hlavních rolích, čili ta chemie mezi nima je a zkrátka ten film opravdu hodně stojí na nich dvou a na tom, jakým vtipným způsobem tady fungují ty dialogy. Opravdu musím říct, je to skvělá záležitost prostě, ale taková specifická, určitě se nebude líbit každému. No a na závěr černá komedie Trojúhelník smutku, kde loď, kterou kapitánuje Woody Harrelson, ztroskotává na jednom ostrově. Což je to taková černá komedie, je poměrně šílená místy, ale ne až tak šílená. Je to prostě taková zvláštní hranice, na kterou se dostal tenhle ten film, kde je docela dost šílený, takže pro některý lidi, co mají rádi takový ty uzemněný, realističtější věci, to už není, ale zároveň to ještě nevstupuje do takový té hranice úplně jako scary movie a tak, aby to pobavilo lidi, kteří reálně mají rádi ty extrémně šílený komedie, takže je na takovém trošku zvláštním místě. Pro mě to fungovalo docela dobře od té doby, co se objevil Woody Harrelson. Určitě je to dobrý film, určitě stojí za pozornost. Pokud se vám bude líbit, tak je tu dost velká šance, že se vám bude líbit fakt hodně. Mně se líbil docela dost, ale trošku mi tam chybělo. Možná by to bylo ještě trochu vtipnější a šílenější, nebo aby tam byl možná od začátku ten Woody Harrelson, i když bylo fajn poznat ty ostatní členy posádky, a nebo i členy prostě normálně prostě lidi, co se plaví na té lodi za peníze, ty extrémní zbohatlíky, který tu vidíme. Možná mě to tolik nebavilo z části kvůli tomu, že Glass Onion vyšlo někdy těsně předtím, jsem to viděl prostě, a tím pádem jsem už měl šílených boháčů, tak trošku jako až pokrk. To je jedno. Skvělý filmy všechny, co jsem tady zmínil. Nevím jak RRR, to je hodně specifický. Ale cenu já osobně dávám Vílám s i Nichirinu, protože je to za mě ten film, který prostě je mýmu srdci nejblíž z těchto filmů, z nichž ani jeden mu není až tak úplně blízko, ok? Ale Víly si Nichirinu mě bavili opravdu od začátku do konce, je to strašně krásný film, ale řekl bych, že všechny tyhle ty filmy, o kterých jsem mluvil v téhle kategorii, jsou jako specifický takovým svým vlastním způsobem. Měli byste jim určitě všem dát aspoň šanci, ale když se vám to nebude líbit, tak to po chvíli můžete asi klidně vypnout a prostě hold nespadáte do té kategorie lidí, pro který tyhle ty filmy jsou. No a s tím se dostáváme k nejlepšímu filmu, poslední ceně, kterou tu máme. A hádám, že tady už jsem o všech těch filmech mluvil, takže si je prostě jenom v rychlosti vyjmenujeme a pak si řekneme, kdo vyhrál. Máme tady The Batmana, Menu, Severana, Marcela, Seashell with Shoes, Willis i Nichirinu, Fableman, Top Gun, 13 životů, Pinocchio, Kocour v botách, Avatar, Všechno všude najednou a to je všechno. No a pokud koukáte na můj kanál, tak víte, co vyhrálo. Ano, je to Všechno všude najednou. Můj nejoblíbenější film tohle z toho roku. Film, který se regulérně dostal do top 10 mých nejoblíbenějších filmů za historii. Nahradil Matrix, podle mě je to reálně lepší Matrix prostě. Já vím, že spoustu lidí mě hejtí, když tohle z toho říkám, ale je to prostě pravda, otevřete oči vy za slepenci. Je to extrémně krásný příběh o multiverzu a jeho záchraně, ale zároveň jenom o jedné rodině, která se prostě musí spojit. Je to podle mě dokonalý příklad toho, jak spojit něco, co je fakt velký a velkolepý, s něčím, co je fakt malý, uchopitelný a do čeho se člověk dokáže jednoduše vcítit, čili rodinný problémy a záchrana multiverza. Chápeme se. Michelle Yeoh je absolutně úžasná v tomhle tom filmu. A kromě ní je tu Ke Huy Quan, ten malý hoch z Indiana Jonese, který teď vyrostl a hraje jejího starého manžela Waymonda, který je taky absolutně prostě dokonalej. On tady má poměrně těžkou roli, musí přepínat mezi tím jejím manželem z téhle reality a mezi tím Alpha Waymondem z jiných realit. Tenhle ten film má v sobě tolik metafor na nejrůznější společenský problémy současnosti, tolik skvělého, absolutně šíleného humoru,
skvělou akci, docela dost dobrý efekty na to, jak málo peněz to stálo. Ano, dobře, najde se tu pár momentů, který možná nevypadají úplně nejlíp, ale já jsem se prostě zamiloval. Už jsem ten film viděl asi 7x a už jsem ho koupil asi na 4 nebo 5 různých platformách. Kdybych viděl jakýkoliv merch k tomhle z tomu filmu, tak se ho okamžitě koupím. Já jsem se prostě do toho filmu absolutně zamiloval a jo, no, doufám, že mu dáte aspoň šanci. No tak, v tom filmu je scéna, kdy lidi doslova bojují o to, kdo si bude moct narvat něco do zadku, aby získal speciální schopnosti. Neříkejte mi, že tohle ve vás nevyvolává aspoň zvědavost. Pokud jste neviděli Všechno všude najednou, já vás prosím, dejte tomu šanci. Je to opravdu teďkon regulérně jeden z mých nejoblíbenějších filmů. A já vím, že v mém top 10 nejoblíbenějších filmů Matrix nebyl, protože jsem ho dělal po vás a říkal jsem, že filmy, které vy jste dali do vašeho top 10, tam nejsou, ale jinak by tam byl. Byl by 10. Teďkon přísám bohu, na téhle příčce je Všechno všude najednou a možná, že to bude ještě stoupat dál v tom žebříčku. Ten film je úžasný, dávám všechno, dávám to všude a najednou. Sakra, podívejte se na něj. No a to bylo všechno k letošním retardovaným cenám. Bylo to delší, než jsem chtěl, což není dobré, ale myslím, že jsem zmínil úplně všechno a zkouknul asi nejvíc filmů, co jsem kdy zkouknul kvůli tadyhle z tomu videu. A zapomněl jsem na ten divný francouzský film o potratech. Hádám, že jsem hodím název. Stojí to za to a mě to tak úplně nebavilo. Mělo to být u Wheels Inisherinu a Trojúhelníku smutku v té kategorii filmu, co mi tak úplně nesedly, ale jsou dobrý a hádám, že byste jim mohli dát aspoň šanci. No nic. Dobrý, díky moc vám všem za sledování, samozřejmě mi můžete podpořit na Hero Hero, kam začnu teďkon dávat nějaký extra filmový recenze. Můžete se těšit na první někdy zítra nebo do konce tohohle z toho týdne prostě. A samozřejmě můžete taky napsat komentář, odebírat tenhle ten kanál, můžete se kouknout, já nevím, na nějaký další moje videa, sdílet tohle video, nebo si dělat cokoliv jiného, co se vám sakra chce, stavit se na streamy třeba. A to už by bylo opravdu všechno. Ještě jednou díky moc za sledování, díky moc za úžasný rok na YouTube. Mějte se a někdy příště.